Blížil se konec první světové války a vojáci s nástupem léta roku 1918 již vycítili, že z Rakousko-Uherskou říši je to nahnuté. Narůstala i dezerce našich vojáků. V únoru se vzbouřili námořníci v Boce Kotorské, v květnu vojáci v Rumburku. Z Vídně se natrvalo vrátil básník Josef Svatopluk Machar. Čeští politici připravovali národní přísahu – kterou později v pražském obecním domě předčítal spisovatel Alois Jirásek. Vytrváme, až pozdravíme samostatnost svého národa. Podporu vzniku našeho státu v cizině projednala trojce Tomáš Garik Masaryk, Edvard Beneš a Milan Rastislav Štefánik. Přišlo ráno 28. října 1918. Člen předsednictva Národního výboru Alois Rašín kráčel okolo Národního muzea a jeden z patrolujících sokolů se jej otázal. Bude to? Rašín sokolské stráži stiskl ruku a odpověděl. Bude. Odpoledne již byla na Václavském náměstí oficiálně vyhlášena samostatnost a vypuklo velké nadšení. Nebylo to však zdaleka tak jednoduché. Naši vojáci museli jít ještě bojovat na Slovensko. Legionáři se z cizích front velice obtížně a dlouho navraceli do své vlasti. Oproti této skutečnosti bylo zabrání a obsazení městečka Volary na podzim roku 1918 jen malou epizodou. Po vzniku našeho samostatného státu totiž Němci toužili vytvořit území Deutsch Bemen, které se mělo stát součástí Německa. A tak do několika našich měst přišli němečtí vojáci. Naše nové orgány tenkrát například vyzvali ředitelství železnic v Plzni, aby české lokomotivy a vagóny byly z Volar dopraveny zpět do Číčenic. Asi tři desítky vojáků z Písku, mezi kterými bylo i několik mužů z Vodňan, proto vyrazili společně se železničáři vlakem z Číčenic přes Vodňany do Prachatic, kde navíc museli obsadit nádraží. V chrobolech a ve zbytinách zanechali na stanicích u telefonu vojáky a dvě hodiny po půlnoci 24. listopadu 1918 ostatní dorazili před nádraží do Volar. Zajeli nic netušící německou hlídku v nádražní čekárně a v nákladním vagónu ji odvezli kousek za nádraží. Němečtí oficíři spali v hotelu proti nádraží a vůbec nic netušili. Vojáci a železničáři naložili a připojili vagóny a delší vojenský vlak si to supila zpátky k prachaticím. To již ale po nich Němci dotmi stříleli, ale pronásledovat se je neodvážili. Naši se vrátili do Číčenic již předpolednem. Brzy přijel také vlak od písku s dalšími našimi vojáky a vyrazili naspět k volarům. Vojáci měli za úkol obsadit město, ale Němci již volary mezi tím opustili a starosta vydal město bez odporu. Němci však odvedli české železničáře z volar, kteří museli jít pěšky až do Pasova. Po dalším vyjednávání se pak navrátili zpět domů. Ze železniční trati byly u volar odstraněny překážky a naši vojáci obsadili i okolí. Volary tak byly od 24. listopadu svobodné, stejně jako naše samostatná Československá republika.